Zdravím, já jsem Murakára, vítám vás u dalšího dílu ze série Stronghold 1 Definitive Edition. Čeká nás sedmá úroveň, konec obléhání. Posunuli jsme se minule takhle na území toho Krysy a budeme asi s ním svádět nějaký další souboj. Už bych pomalu čekal, že by nás mohla čekat nějaká ta první útočná úroveň, ale uvidíme, co nám zase řeknou v intru. From days long gone of the scrawny rat who told a lie. The rebels saw his plans undone and arrows rained down from on high. Run, run was his soldier's wail as death from above continued to hail. For the rat, the end is nigh. On his knees for mercy we'll hear him cry. As bards throughout the land do their level best to undermine the rat's authority, and with Lord Woolsack's judgment questioned, Sir Longarm takes the lead. You soon receive word that the nervous Lord Mannikin has dared to take up arms against the enemy alongside you. My counties first, and I still haven't got enough troops, so I was waiting for reinforcements from. Enough! Please, Mr. Lord Mannikin's county, or I'll string you up. In return for your service, I hereby promote you to commander of all rebel troops. You have earned nothing less. Your first urgent task will be to lend aid to Lord Mannikin until the siege on his keep has been lifted. Lord Mannikin is under siege. No, tak tady jsme měli teda ten úvod. Mohli jsme vidět, že se tam objevila další postava a to byl tedy vlk. Vypadá to, že prostě ten krysák, vlk, had a ještě ten čtvrtý, nebo kolik jich tam je, tak jsou prostě v nějaké lize a utlačují tady prostě ty místní menší lordy a prostě tady ovládají. No a tím, že jsme se my zbouřili, tak se k nám přidal nějaký lord Mannikin, který je v obležení a pro nás je zásadní, aby jeho hrabství nepadlo. Přeplav se na člunech se skupinou kopiníků, převezmi velení hradní posádky a dovedě k vítězství. Pokud zde uspějeme, možná se povstání začne šířit i do okolních zemí. Takže půjdeme na pomoc tomu lordu Mannikinovi, bude mít k dispozici už kopiníky. Zase tu bude čas do posledního útoku a znič všechny nepřátele, takže asi to bude zase obraná úroveň, to vypadá tedy. Strategie, zajisti, aby na hradbách byl dostatečný počet lučišníků a na jejich obranu použij kopiníky. Jakmile nepřátelé dostatečně oslabíš, pošli kopiníky zničit obléhací zbraně. To dává smysl, jako to mi chybělo proti těm jejich katapultům minule, že jsme neměli kopí a oni měli katapulty. Teď už máme k tomu kopiníky, k těm lučišníkům, takže by to snad mohlo jít poměrně pěkně. Tak, hrad byl napaden. Já si vzpomenu rychle zase klasicky na nejmí, abychom se stihli nějak zorientovat. O, můžeme to víc oddálit tím, že to větší mapa, jak nám to dovolí větší oddálení, což je určitě fajn. A my tady máme k dispozici teda kopíčka a luky. Bych to rád jako double kliknul, abych si je označil všechny, ale moc mi to nedaří. Možná tady double klikem nejde vůbec označovat jednotky, já jsem si myslel, že jo. Tak možná ne. Protože já bych si chtěl označit ty kopiníky a lučišníky do dvou jednotek. Jo, to je náš hrad tohle už, jo. Aha. Jo, a tady už se z hra utočí soupeř, jo. Tak to máme, dobře, tak ještě jsem to zpomalil. Máme nějaký peníze. Jo, já jsem šel tady dolů a brána byla tady. Já jsem to chtěl projít tudy, ono to tudy projít nejde, tak to je chyba. Zbytečně jsme ztratili hromady času. Trošku škoda, tady se to dá si projít skrz ty bažiny, ne, tady je skála. Můžeme těžit teda kámen, obilné farmy, tady jsou nějaký dřevorubci. Klidně bych jich tady pár přidal, ať nám to funguje, když asi úplně nechceme přidávat během souboje, ale nevím. My nemáme sípku? Nebo ne, tady je sípka. Nemáme moc jídla. Já zkusím udělat to, že budeme lidem dávat tady peníze a snížíme jim příděly, takže ono to jakože trošku ne moc, no.
trošku vyruší. A za peníze prostě si můžeme zlepšovat nějakou dobu. Spokojenost, dá se říct. Jo, tady máme lučišníky vepředu, stáhneme dozadu na ty kamenné hradby, to už měly být dávno pryč, já jsem si jich nevšiml. Na ty kamenné hradby zkusíme dát tyhle zadní luky. Měli jsme jich 6, už jich je 5 najednou. A už jich je 6, tak nevím, co tam bylo za problém. Tak, kopiníci běží taky sem. Já to ještě nechám schválně zpomalený. Tady jsou výrobci kopí, na obrázku je Halapartná. Ze zbrojnici máme luky, takže můžeme udělat dalších 7 lučišníků. Sakryš, to ovládání mi tady trošičku zlobí. Nevím, pošleme na hradby, oni mají žebříky, no. Nemáme vesničany, potřebujeme hovely rychle někde udělat. Chci asi dost jedno kde. Když nechci si tady úplně zabrat nějaké užitečné místo, kde se budou dát stavět nějaký farmy nebo takhle, takže ty hovely narovím někam sem úplně na kraj. Tak, otočíme si obrazovku. A tady je lučišník venku a oni mu zavřeli bránu. Otevřete to. Jdej dovnitř, kámo. Šup, šup. A bránu, sakra, zavři se opět. Ale blbý je, že už jsou u těch hradeb. Oni můžou ničit kamenné hradby kopiníkama? Dobře, uděláme to jinak. Asi. Pošlám všechny lučišníky na tu hlavní budovu. A kopiníky asi pod to. Všechny lučišníky sem. Všechny kopiníky pod to hádám, protože oni se prostě promlátí skrz tu hradbu a stejně budou uvnitř, takže tady nemá cenu někde nahánět. Necháme prostě přijít blíž. Oni nemají moc lučišníků a mají je vzadu, že my můžeme využít toho, že my máme lučišníky, budeme si hlídat ten přístup do té brány, a to normálně zrychlím teda už. I když můžeme ještě zpomalit, abychom si naklikali nějaký budovy. Proč ne? Co tady můžeme dělat? Můžeme dělat teda jenom chleby. Máme na to tady nějaký farmy. Já už se nepamatuju od minule vůbec ty poměry. Já jsem teď měl nějakou pauzu mezi natáčením tohohle a těch minulých dílů. A my nemůžeme stavět, protože jsou tady nepřátelé. Takže si nic nepos... nebo může? On to tady asi nejde stavět, protože tu není půda pro obilí. A to jsem chtěl říct, že jsem měl tady pauzu mezi natáčením tohohle dílu a těmi předchozími díly, takže... tady se to dá stavět. Takže si teď úplně nepamatuju ty věci, které jsme minule zjistili. Tady se teda obilí vůbec stavět nedá, což je trošku nemilý. Ale máme dost mouky možná, takže udělat víc pekáren. Já nevím, kolik máme pekáren. Jedna je tamhle, pokud se nepletu. Víc jich tu nevidím, tak jestli máme jednu pekárnu jenom. Můžeme stavět klidně třeba tady u té hradby. Cenu to je moc nepletou. Samozřejmě to je asi spíš problém s lidma během toho souboje, ale... když nebudeme mít dílo, tak zachybe mít problém ještě se spokojeností, takže... do toho stavu se úplně dostat nechci. Dáme tady tu normální rychlost už. A půjdeme to takhle. Já to chci držet pod tou věží ideálně. Protože my stříme s těma lučišníkama, ty vojáci tady dole... bude lepší zdržovat post tím, než aby vylezli nahoru, kde nám můžou zabít ty lučišníky. Tady pozor, nás napadli zezadu. Myslím si, že tahle strategie by měla poměrně dobře fungovat teď při tom prvním útoku. Při těch dalších útokách to budeme chtít samozřejmě bránit na hradbách, ale tím, že tady oni prostě měli hromadu žebříků a my jsme to nedokázali včas nějak zahradit. Já bych se zkusil tady malým oddílem těch kopíček dostat na ty luky. No, to jsme asi nepovedem. Pozor, tady se nedostanou na tu, i že ono na té věži máme tak toho lorda, takže. Tady běhá nějaký šašek. My jsme tady bloknutý v úzkém průsmyku, tady jsem to povedl docela dobře. Ty, chodí další posil ještě? Ne, jako jo, chodí, ale tam je problém ten katapult hlavně. Tady už je to v pohodě, zkusíme tady vzít pár vojáků a naběhnout jim na ty katy. Tady se stáhneme dozadu, já jsem chtěl po tou věží, ne tak moc předsunutý. A tohle pošlem na ten katapult. Utíkejte tudy, tu bránou hoši. Už utíkej. Jo, tady těch našich pár vojáků je drží pod tou věží. Zabij šaška, vražedník. Jo, to byl jejich šašek, jo, nebo... Tady zdrhají ty žebříkáři.
To byl jako první útoček teprve, takže to nebylo jen o tom odrazit první útok tady, ale samozřejmě budeme v tom muset bojovat. Zabili jsme Šaška, myslel jsem, že to byl náš Šašek, nevím, co tady dělal teda. Jo, tady je Šašek. Tak nevím, jak jsme ho zabili, že byl náš, ale jo, asi možná prostě šípy mají nějaký friendly fire, tím se nejsem úplně jistý. Takže, každopádně ubránili jsme se, máme pořád na skladu trošku mouky, nemáme na skladu obilí, takže obilí se moc nenosí, tady hromada kamene. My tu nemáme vola u toho? Jo ne, tady je jeden a nestíhá dobře to daleko, takže budeme potřebovat víc volů. Kde pak jsou volové? Tady. Jo, tady je jeden, tak sem dáme jakhle. Nevím, druhýho. Třetího, nevím kolik jich je potřeba na ten jeden kamenolom, ale dokud jsou tam kameny, tak můžou pracovat. Dřevorubce jsme další přidělali, abychom měli víc dřeva, ale pořád ho moc nemáme, ale ono těch stromů tady není moc, takže nechci tam ty dřevorubce zbytečně nějak dělat přehnaně, protože by pak stejně byly k ničemu. Můžeme si tady udělat dřevorubce, ne, tady se nedá zase stavět. Tady se dá stavět, tak tady si můžeme udělat nějaký takhle dřevorubce venku. Já mám prostě rád, že mám hodně dřeva. Neříkám, že je to úplně ideální strategie. Samozřejmě musíme vyřešit to jídlo, jak jsme tam s jídlem. Máme dost jídla, jen furt platím peníze za to, že mají poloviční příděly, takže já jim dám normální příděl. Prachy jim platit nebudu, naopak budu pořád prachy zpátky, protože potřebuji dělat výrobce luků. Jinak jsme mrtví samozřejmě, když někdo zautočí, bez luků jsme tuhý. Oni zautočí asi docela rychle, bych tak typoval. Já si opravím hradby. Tak nevím, jestli se nějak opravujou sami, nebo jo, opravit. Brána se dá opravit, hradby. A nevím. Tady schody jsou poškozený, ale asi musíte prostě postavit nový schody, nebo... Já ani nevím, jak jsem ty schody dělaj, ale... Neumím ty schody asi opravit, tak já si budu muset zbořit a postavit znova. Možná takhle. Jo, takhle se dělají schody, OK. Hradbu můžeme nechat tak, jak je zatím, to mi nějak nevadí, tady ty budovy u té hradby mě trošičku jako se nelíbí tam, ale OK. Kamene nemáme moc, takže já si tady zatím moc nemůžu dovolit nějaký rozšiřování těch hradeb v nějaký větší míře. Jo, ty schody dělat nechci, hradbu. Kolik to stojí, jo? Tohle stojí prostě 12 kamene a je po kameni. Takže jako, jo, Co to se provedlo? Tady se to postavilo až dolů po té skále, no to asi nevadí, ale... Nevím, jestli to jde dát nějak přes tu skálu až dolů, asi ne. Jako, nevadí nám to asi, když je to takhle. Tak je to tady na té druhé straně, teď jsem se tady nějak zamotal do těch pohledů trošku. Jo, ono na obou stránách je to takhle dolů, proto jsem se do toho zamotal, jsem pořád hledal tu kratší stranu a oni obě byli dlouhý. Sídlem jsme na tom dobře, máme maličko víc obilí, ale jo, my jsme chtěli udělat ty obilní farmy asi předsunutý. Nemám moc toho dřeva, jo, tady se dá udělat, hele. A možná víc než jedna, určitě. Jo, tady na tom písku se dají stavit obilní farmy na písku? A tady nejdou, jo, tak to je zajímavý. Písek je asi úrodná půda tady, takže nechci si vyblokovat toho kameníka. I když ono se přes ty obilní farmy myslím dá normálně chodit, pokud se nepletu. Tak to jich tady uděláme teda hodně víc. Teda doufám, že se jo, normálně tady přes to jezdí ty volové. Takže uděláme takhle ještě, jo, my nemáme dřevo, uděláme teda ještě takhle pár farmiček. Já protože si potřebuji peníze, že jo, já tady potřebuji zvýšit abychom z nich ždímali prachy, zároveň aby oni za to měli jídlo, prostě klasicky jako ve všech úrovních jsme to takhle zatím dělali. Můžeme se dělat vojáky už dopředu, vidíme, že máme málo hovelů, takže zkusíme někam přidělat. Někam, kde se mi to nebude moc plést, třeba u těch dřevorubců mi to tady asi úplně nevadí. Tam nic asi úplně stavět nebudem. Co se týče toho kameníka, ten jeden nám asi stačí, stejně to nestíháme ani odvážet těma volama. Takže... Tam jeden vůl chybí, ne? Jo, jeden je tady, jeden tady, jeden tady. Možná to chce víc než ty tři, ale zatím asi v pohodě. Tak, já jsem začal teda samozřejmě s obilím. Teď na to musíme navázat za to, že k tomu potřebujeme víc mlýnů a víc pekáren.
mlýny asi klidně můžeme štosovat tady, to mi nějak nevadí. Zatím štosujeme peníze, abychom mohli vyrábět z výrobců zbraní, což teda bude stát ještě nějaký dřevo. Mlýn za 20, ten je drahej. Čekáme na to dřevo, jako my toho dřeva hodně těžíme venku, ono to trvá, než to ty lidi donesou dovnitř. Tady mám přesunutou palisádu, abych radši udělal víc vrstev té kamenné hradby, ale potřebujeme na to samozřejmě nejprve více kamene. Možná ještě teda přidáme toho vola, alespoň jednoho, nebo dva, já nevím. Nevím, jako ono tím, že to daleko, tak jim to trvá, než to dovezou. Těm volům. Jsme udělali trošku hradbu z těch volů, to asi nebylo úplně ideální, ale... Kolik máme? 4, 5? Ne, 4. Tak jsem šoupil jako ještě někoho jednoho sem. Oni se tam nějak poskládají. Tak, zbrojnice, další lučišníky. Lučišníky si můžeme dát na tu bránu. Já potom budu mít asi kopiníky před hradbama, abych jim nedovolil vlíct vůbec na ty hradby. Něco jako, jestli jste viděli film Troja, tak jak to tam bránili. Těsně pod hradbama, prostě si dáte řadu kopiníků, na hradby si dáte lučišníky, to nejde v zásadě prorazit. Samozřejmě oblácí stroje to prostě rozstřílí všechno, ale pokud budou mít dost oblácí strojů, bude muset udělat nějaký výpad dopředu. Na to bych tady rád schoval třeba 20 koupiníků a naběhl jim dozadu na oblácí stroje. Úplně nevěřím tomu, že budeme mít ale včas připravený takový počet vojáků, abychom to mohli reálně zrealizovat. Tak jsme na tom s tím dřevem. Čas do posledního útoku se krátí. Nevím, jestli přijde jenom jeden nebo kolik jich přijde, to vůbec netuším. Oni tady ještě neprodukují pořádně to obilí, proto zatím nemáme moc obilí nastakovaného tady, ale ono přibyde. Takže já bych si zatím už začal rovnou připravovat nějaký další pekárničky. Teď nevím, jestli se dokážu dostat pak lidi z toho hovelu ven, když to postavím tady. Jo, měli by snad, mělo by tam být trošku místa. Tady je hodně místa vlevo, tady bychom mohli takhle nastrkat ty výrobny. A my zase nemáme dřevo. Viděli jsme v minulé úrovni, myslím, že těch pekáren není nikdy dost, že prostě ty mlýny vyrábí to obilí dost rychle. Jo, tady jsme možná měli nechat místo na chození. Já jsem to postavil moc blízko k tomu a to možná je chyba. Ty mlýny, že neměly být úplně natěsno na těch stockpile. Těžko říct. Můžeme si ty stockpile každopádně zvětšit. Oni ale asi umí po nich normálně chodit ty vesničané, takže by to nemělo vadit. No, někdo říkal, jo, nepřítel útočí, my rozhodně nejsme v zpomalení rychlosti hodně. Máme peníze, já jsem měl asi udělat dřív výrobce zbraní, to jsem trošičku, no ne, trošičku jsem hodně podcenil. Protože zbraně, nebo výrobce zbraní jsme vůbec neudělali pořádně. A ty už to asi úplně nezachráníme, nějak moc. Jo, my nemáme ani dřevo na to, tak dobře. Kde je normální pohled? Ne, pohled ze strany nepřijde, ale potřebuju. Máme ne úplně moc toho kamene, ale trošku. A já bych to rád využil na to. A my můžeme dělat jinou věc. Ale na to nemám dost toho kamene. Jsem mě napadlo, že bych poslal před tou hradbou druhou hradbu a oni by vylezli těma svýma žebříkama na hradbu, která by byla úplně k ničemu. Já na ní nemůžu dělat palisádu, protože nemám dřevo. Kde ta armáda? Teprve tady, oni jsou ještě daleko. Nenese se nám nějaký kámen? Tu, bohužel ne, nebo až tamhle, to je daleko strašně. Kolik máme? 29 kamene. Tady bych, no. Jo, my jsou tady i tady. Tu, kolik mají těch vojáků, to je nechutný ten počet těch mužů. Ani nemáme cimbuří teda, což nám asi... úplně nechrání vojáky tím pádem moc, ty hradby. Tak čekáme na nepřítele, z ním tady stojí, nám ještě taky dojde jídlo, tak to je fakt skvělý. Potřeba bych jim dát poloviční dávky. Já jim dám teď mimořádný příděly, tak to zrušte. Normální příděly chvíli, protože potřebujeme to nějak řešit, ale to je teď asi jedno, to nám nějak nepomůže. Můžeme dělat lučišníka, my těch kopiníků máme málo, jako tady si moc nepomůžu ničím. Těch vojáků. Tady už dělají oblácí stroje, my bychom neodrazili, jo pozor, už útočí, dobře, tak musíme prostě pracovat s tím, co máme.
jak jsem říkal, chtěl bych udělat předsunutou vrstvu hradby. Což se snadno řekne, hůř udělá s těma stavěcíma možnostma tady. Vůbec nevidím, kde je napojení té hradby, abych to dodělal tady dolů, ale takhle. Dobrý. To je to napojený? To připadá, že tam není. Dobrý. To by tam neměla být snad díra. Aspoň doufám. Samozřejmě oni se můžou rozčekat katapultama, to jako o tom žádná. Ale než tak učiní, tak já mám vrstvu proti kopiníkům. Na druhou stranu oni mají výrazně tlučišníků než my, tak nevím, jak moc nám to pomůže reálně. Tady je problém, že já když budu všem na jednom místě, jako sice mám pěknou pozici vyvýšenou, ale oni mi to budou všem splešovat, si myslím, takže ono bude lepší celkově rozdělit. Jo, tady nám to rozstřídají, takže ta předsunutá hradba se trošku mine účinkem. A ty žebříky. Myslím si, že tohle bude konečná. Tady jsem to hodně prokaučoval. Věřil jsem si, že mám výrazně víc času, než máme. Přemýšlím s těma kopiníkama, bylo by fajn asi mít předsunutý hradbě. I když uvidíme, no zatím jako... Jasně, katapulty jsou problém. Ale dokud těma katapultama střílí těch předsunutých... Počkat, neříkej... Jo, oni nám jdou na ty dřevorubce, no to je nepříjemný, ale tak ty si potom... Aspoň to zdrží, ty si potom obnovíme, to je teď asi jedno. Já bych je tady potřeboval dostatečně oslovit, abych mohl udělat výpad svýma kopiníkama proti nim. Klesá nám spokojenost, protože nám došlo jídlo. To jídlo by mělo v budoucnu začít nějak fungovat líp, ale zatím nic moc. Máme dřevo. Máme trošku dřeva, že bych to udělal ještě nějaký další obilí. Já si myslím, že to obilí nemáme teda kvůli tomu, že se ještě nestihlo ještě vyrůst, ale já to tady nechci úplně zabít, protože ty lidi aby odsud vypadli. Chci co nejefektivněji zkoušet využívat to místo, co tady zkrátka máme. No, tam je hromada kopiníků, kam střílí ten... Tady jsme měli lučišníky, co? Už nemáme? Tam je nastří zdola lučišník. Nás to asi úplně netrápí. My střílíme je na ty katapulty, samozřejmě to není úplně efektivní, ale já nemůžu jít ven svýma vojákama, protože když bych to udělal, tak mě zabijou jejich lučišníci a kopí. Já prostě mám jenom tu hradbu, to je moje jediná výhoda. Určitě bylo dobré postavit tu předsunutou hradbu, bez toho bychom byli už mrtví. Tyhle se naštěstí zdrželi tady, kopiníci nám nějak nevadí. Oni, vidíte, přesně jak jsem říkal, my se zažebříkovali tady a jsou úplně k ničemu, takže tohle zafungovalo skvěle, já mám celou dobu šanci na ně střílet. Problém je v tom, že máme málo střeleckých jednotek, takže sice máme šanci střílet, ale ničím moc nestřílíme. Si tohle vyhrajeme, tuhle úroveň, tak to bude zázrak. Musíme příště dělat ty vojáky dřív. Já to vždycky pokazím a příště to udělám zase znova, prostě moc se mi z toho nedaří se zatím poučit. Protože vždycky máme málo toho jídla, já se snažím zaměřit na to jídlo. Asi zbytečně jako chci vydělat moc peněz moc brzo, kdy to nepotřebuju, ono prostě stačí postavit třeba 4 ty výrobny, na to na začátku tak nějak máte. Nebo klidně třeba 2-3 a vyrábět prostě pomálo zbraní, brzo. Aby už to jelo ta výroba, já s tím vždycky čekám jako dlouho a úplně zbytečně. Takže zkusíme se příště z toho poučit. Ty katapulty, jeden z mě rozstřílil, ten druhý za chvíli chcípne taky. Jo, já to mám zpomalený, pořád to milem. Jak jsem stavěl. A teď už to dostřílíme, takže ubránili jsme to s nějakou, nevím, desetinovou armádou možná vůči soupeři. Nečekal jsem popravdě řečeno, že to ubráníme, myslel jsem, že už je to konec. Ale dobrý. Máme přebytky mouky. Což je asi dobře. Máme málo obilí na počet mlýnů, to vypadá. Takže můžeme klidně ještě teda přidělávat, jestli máme dřevo, jo, dřevo nám teď trošičku spadne, protože, no jinak tady se to taky dotěží. A potom tady si to musíme obnovit, až zabijeme ty kopiníky. Počkáme, až přijdou za náma, nebudeme chodit za nima my. Tamhle nějaký jeden lučišník, tak ho půjdeme zastřelit. Nic lepšího pro ně, nastřílí na lorda celou dobu. Jo, vím, že lord je zraněný, já jsem myslel, že střílí prostě někam na vesničany, pak jsem na ně zapomněl. On celou dobu se snažil zavraždit našeho lorda. Tolik přesnosti lučišníků, jo. Pokudíte, kolik máme lučišníků a jak pomalu umírá ten jejich. Že není to prostě něco jako, já nevím, v Total Warech, třeba když vám vystřelí skupina lučišníků a vidíte, že tam něco umře. Tak tady moc nevidíte, že něco umře. Tak, můžeme zase po těch lidech trošku začít žádat možná peníze. Protože máme dost jídla, alespoň v tuhle chvíli.
A přebytky mouky, hele, jdu k nám sami zvířátka, dobrovolně, ale my je nemůžeme lovit v této úrovni, tak to nám moc nepomůže. Kde máme ty farmy? Jo, já jsem jich tu víc chtěl stavit, ale napak došlo dřevo, takže už další farmy jsem tady nezrealizoval, teda ne farmy, pekárny nezrealizoval. Takhle jich sem dáme ještě pár, uvidíme, jak tady to bude s tou moukou. A potřebujeme hlavně ty luky. Hlavně ty luky, na který potřebujeme dřevo. Takže kde máme ty dřevaře? Tady. Takže možná bych těch dřevařů tady klidně postavil jako fakt hodně. Protože já to potřebuji rychle vytěžit, ale nepotřebuji těžit dlouho, ale potřebuji těžit hlavně rychle, než nepřítel zase zaútočí. Za chvíli přijde ten jako poslední útok a ten bude masivní, to nebude takováhle prkotinka, sranda. Já udělám stejnou strategii, zase tady postavím ty hradby vepředu, což teda jsou průchozí? Jo, aktuálně jsou průchozí, protože tam díra, ale jinak jakoby oficiální průchozí být nemají. Takže já tam, nebo jako já chci, aby byly průchozí do budoucna, ale v tuhle chvíli by neměly být průchozí. To, že jsou průchozí, je spíš chyba. Takže sem dáme hradbu. Teda bránu. A zkusíme to nějak opravit. Kamene máme dost. Já je klidně můžu vystužit, aspoň dvojitý udělat. To nemusí ničemu vadit. Víc vydrží proti těm katapultům, takže to určitě může být žádaný upgrade. Na ty zadní hradby potom samozřejmě dáme cimbuříčko. To je jasný, ale tyhle přední hradby, ty prostě chci mít. To je to nějaký divný ta hradba, ale to je fuk. Tyhle přední hradby prostě chci mít takhle připravený. To je tam jenom prostě navíc, aby to zdrželo toho soupeře a reálně my vojáky budeme mít až na těch druhých hradbách. Lučišníky a kopiníky asi spíš mezi hradbama, když to půjde. Čekáme ještě na kámen na cimbuří, máme k dispozici nějaký dřevo. Dřevo teda využijeme na výrobu těch zbraní. Já to tady vždycky někde hledám úplně zbytečně. No, my máme zase to dřevo. Potřebujeme ty kopí dělat, ale nejprve luky, protože hlavně lučišníky, když prostě to pokryjou celý lučišníkama, tak kopíčka v zásadě ani nepotřebujeme, jak jsme mohli vidět. Ty lučišníci nakonec zdolali ty jejich katapulty sami. I bez kopíček. Tady nám chybí kus té hradby, ale tam já to nedokážu postavit z tohohle úhlu asi. Nemůžu vrátit krok. Přece musí postavit ta hradba, ne? Nebo to možná nejde, tam kámen? No, tak tam je bude asi taková dírka, to asi nebude ničemu vadit. Tady ještě potřebujeme jednu vrstvu, nám došel kámen, takže já už toho víc moc nepostavím. A před tohle potom dáme tu cimbuří. Tak, mezi tím se natěžilo nějaký dřevo. Takže pokračujeme ve výrobě těch luků, peníze se nám pořád přibývají, máme dost jídla aktuálně, nevím, jak dlouho to vydrží, já takhle mezi tím nechám možná mezírky, ať tam můžou chodit ty dřevorubci a nespomalujeme si je zbytečně. Nemáme dost pracovníků, já jsem úplně zapomněl na lidi, já jsem idiot. My jsme už hodně dlouho neudělali žádný hovely. No skvělý, tak Krisa už nám tady říká, jak jeho nepřemožitelná armáda bude za chvíli u nás, my nemáme dřevo. Potřebuji rychle dřevo na ty hovely, no, na ty chatrče, protože bez toho nám nebudou pracovat, ale nepracuje nám jenom jedna budova zatím, takže dobrý. Tady ze zdola teprve až teď tam nesou první dřeva, ti vesničané, nebo co to je, takže to není dobrý. Rozhodně nejsme ready, rozhodně nemáme k dispozici ještě všechny ten kámen potřebný. Ten jeden lom už to nestíhá na to, kolik máme těch volů, takže chtěl by to postavit víc lomů, měl jsem z toho všimnout dřív, ale máme teď problém s tím dřevem. Což teda to je problém, že se nám z toho možná nevyrábí luky, i když nějaký dřevo tu ještě je, takže luky se snad vyrábí, i když pomalu. Bohužel těch vojáků jsme schopni udělat strašně málo a já si myslím, že ten útok bude silnější než ten předchozí, takže není to úplně ideální. Máme hromady jídla, asi víc než potřebujeme, protože máme mimořádný příděl a jídlo pořád stoupá, takže jako obvykle jsem to přepálil s jídlem. Já si jako ve všech těch strategiích stavěcích vždycky stavím jako rád velký území, který jsou úplně přepálený. A pak jako na to občas takhle doplatím. Nemáme rekrut, jo, já potřebuji ty chatrče, jenže nikdy se mi nenastrádá dřevo na chatrče, protože všechno dřevo šlo do těch luků hodně dlouho, takže
teď jsem teprve se dostal k tomu udělat pár domků. On to bude chtít víc, samozřejmě víc domků bude zase víc žrát, takže ono to jídlo se postupně bude víc spotřebovávat s dalšíma domečkama. Takže to, že vyrábíme víc jídla, může být do budoucna i fajn. Já si těch chatrček chci udělat teď jakoby víc, protože budu potřebovat, aby se mi tady shromažďovali lidi na vojáky. A sakra, nepřijde už je tady zpomalit. Zpomalit. Uděláme ještě jednu výrobnu luků. Kolik můžeme udělat těch lučišníků? 4? To je hodně slaboučký. Ale nedá se nic dělat. Nepřítel je tady. A to je jak podobná armáda jak ta minulá, ne? Tak to, nebude, tak to by mělo být v pohodě. Když jsme to odrazili minule, tak předpokládám, že to odrazíme i teď. A já mám... O, hodně málo kamenek k dispozici, chtěl jsem dodělat cimbuří, protože to cimbuří by nám podle mě dost zvýšilo výdrž těch lučišníků. Jako pár cimbuříček tady doděláme, takže na kousku se tady můžeme schovat, ale bohužel to není úplně ono, no. Uvidíme, můžeme to zase zrychlit, asi není tady vyloženě moc na co čekat, kolik máme dřeva. Máme dost dřeva na to, abych udělal dalšího kameníka. A ještě, že nemá sem dělat kameníka. Jestli tohle je poslední útok tu, tak na nás běží těch žebříků. Dobře, možná je to větší armáda než ta minulá. My se minule oddělili nějaký vojáci, kteří šli sem dolů a zase tam jdou. Což je určitě fajn, bohužel jich není teda úplně moc. Máme fakt málo těch kopiníků. Jsme za celou dobu žádný kopiníky na ně nezačali pořádně vyrábět. Doufal jsem, že to všechno postřílíme lučišníkama. Teď to začínám tak jako trošku zpochybňovat tohle rozhodnutí. Máme hromady peněz. V nějakých strongholdech si můžete kupovat za peníze žoldnéře, myslím. Tady to očividně zrovna nejde, což je teď škoda, protože za peníze nemáme jich jako asi úplně moc, ale možná pár jednotek aspoň bychom si koupit mohli. A ono při tom počtu vojáků, který máme, by i pár mužů mohlo udělat docela velký rozdíl. Nemáme bohužel další kámen na nějaký další cimbuří. Naši vojáci to docela schytávají. Jako... Nebo schytávají, no jako... Jsme pod palbou dost, no. Ne všichni vojáci úplně střílí, že? Já si myslím, že bude nejlepší mít ty vojáky takhle jakoby vedle sebe postavený. Že tím dosáhneme největší efektivity, než když budou takhle nějak za sebou. Nejsem si úplně jistý, jestli to tak tady funguje, ale mohlo by. Tady na té bráně to vypadá, že schytávají největší damage. Sice tam mají cimbuří, ale paradoxně to nejvíc schytávají. No. Dobrý je, že zase stejně jako minule, oni žebříknuli tohle. A to jim je v zásadě k ničemu, takže spotřebovali žebříky na tu první hradbu. Tohle si myslím, že je dobrá strategie, která se nám bude hodit asi pro každou úroveň. Prostě postavit si předsunutou hradbu. A tím eliminujete žebříky. Ono tím, že oni tady ničí tu palisádu a tu předsunutou hradbu, tak máme dostatečně eliminovaný i ty katapulty. Což je skvělý. My teda samozřejmě pořád bojujeme s problémem dřevo. A s tím spojený nedostatek zbraní možná, i když spíš ten je spojený s nedostatkem těch výroben, který teda přiděláváme. Asi je na to trošku pozdě. Jasně, ono se nám teď dřevo těží jenom tady, takže přísun dřeva bude extrémně malej. Takže rozhodně nebudeme už utrácet další dřevo do těch budov, protože potřebuji dřevo na výrobu těch luků. Ale ta výroba tady trvá pomalu, vy potřebujete prostě mnohem větší výrobu těch zbraní. Než to suje se nám tady ani mouka, ani obilí, takže nám tohle pracuje docela pěkně a štosuje se nám jídlo, takže jsme dobrý ty lidi víc ždímat, mohl bych jim ještě jako víc přitáhnout, aby platili, ale my z toho nemáme co získat, já ty peníze na nic nepotřebuju. Tady nádherně jsme jim všechno rozstříleli úplně stejně jako minule, oni jsou tady bloknutý na té přední zdi, včetně těch katapultů. Jakmile vyplýtvají kopiníky, tak já můžu tam naběhnout svýma kopiníkama a zničit jen ty katy. Tady přibíhají kopiníci, kteří nám zabíjeli ty dřevorubce, což jako do těch dřevorubců dali jsme málo dřeva, oni něco natěžili a ještě je to tady zdrželo při útoku, takže skvělý. Tím, že jsme prorazili tu první hradbu, tak ty jejich žebříci se snaží přeběhnout ty druhý. Ale nezvládají to, což je dobrý. Jako tady víte, jak málo vojákama se to dá ubránit. Myslím si, že ta úroveň není úplně počítaná na takhle málo vojáků. Jakože já bych dělal polovinu jídla, jak mi to stačí a mohl jsem udělat mnohem víc těch výroben zbraní, ale to už je teď fuk. Dokud to takhle obraný je relativně jednoduchý úrovně, tak nám to projde, takovýhle hraní. Jakmile začneme mít nějakou nutnost pušovat zpátky a budeme muset dělat vlastní push, tak to bude chtít těch zbraní trošku víc, ale zase ono, já to dost často v těch strategiích hraju přesně tímhle způsobem, kdy to hraju defenzivně. S menším počtem vojáků a nějakým opevněním si se opevním, rozvinu si tu ekonomiku, což je tady prostě to jídlo,
abych si mohl prostě nastakovat velký příjem. Teď bych udělal to, že bych ještě zvýšil tady ty příděly, nastakoval bych si tohle a prostě bych je tady ždímal a měl bych příjem jako hodně velký. A teď bych se zaměřil v tuhle chvíli, už jsem zabezpečený ekonomicky, tak bych teprve udělal tu velkou výrobu zbraní, udělal vojáky a smáznul je. A do té doby se bránil s menším počtem vojáků. Tohle je prostě takový způsob hraní, který já používám v zásadě ve všech strategiích, hlavně v těch kampaních teda. A celkem mi to funguje, v těch strongholdech i v PvPčku, co jsem jako dřív hrával, tak mi to celkem fungovalo. Takže, teda jako ve strongholdech, dvojkách a legendách. Krizo tady mezi tím teda zase běduje, že prohrál. Ztratili jsme čtvrtinu vojáků z celkového počtu, si myslím, že je dost dobrý. A možná se vám zase ukázat teda jako jinou cestu, jak tuhle úroveň vyhrát, protože asi si myslím, že většina z vás nepřepádala tolik to jídlo, dělá případně víc těch vojáků a s tím to pak má jednodušší ubránit, ale jde to ubránit takhle s menším počtem vojáků, když řekněme dobře postavíte nějak strategicky ty hradby, využijete prostě slabiny těch soupeřů. Samozřejmě, kdyby to hrál hráč, tak to nikdy neubráníte tady to. Ale když to hraje počítač, tak on neudělá to, že by si schoval žebříky, zničil vám katapultama tu první hradbu, prolez tam potom těma žebříkama, kopiníkama najednou, všema lučišníkama, aby jako on mohl udělat to, že by si zbořil jenom, nebo klidně by mohl obsadit tu první hradbu těma žebříkama, vylít si svýma lučišníkama na tu hradbu, probořit si tam tu bránu třeba, naběhnout potom těma žebříkama a kopiníkama k tým druhý hradbě a prostě mě swarmnout. To on neudělal. Takže proti počítači to takhle prostě jde. Jdem si poslechnout zase nějaký outříčko. Možná. Nejde mi to odkliknout, už jo. I must say that I am imperially impressed with your military achievements. I have often toyed with the idea of taking on that pathetic little rat myself, and I feel certain we can come to a mutually beneficial arrangement. Tak had s náma chce uzavírat nějakou smlouvu. My jsme si rozšířili říši takhle ještě doprava, že už máme celý ten jih Anglie vlastně ve svém držení. Zbytek Krysy je tady vlevo a tady vpravo. Jako přesouváme se teď sem, já bych teda nejprve asi dořešil tady tu pravou část a pak bych šel sem doleva, kde budu rovnou u toho hada, protože had a prase, případně pak vlk tady vzadu, tak to jsou jako případný další soupeři a nechci si tady nechat někoho v zádech, ale dobře, uvidíme, jak nás příběh tím bude provádět dál. Každopádně had s náma tady chce něco domlouvat, že se chtěl Krysy zbavit sám. OK, uvidíme, co v další úrovni. Dneska to jenom proklikám, abychom se zase dostali zpátky do meníčka. Příště nás bude čekat úroveň 8, smlouva s ďáblem. Pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za zhlédnutí. Doufám, že vás to nějakým způsobem bavilo, i když teda jsem to nevyhrál možná úplně optimálně. Vlastně kdybychom hráli na těžkou obtížnost, tak mi to dost možná neprošlo. Možná, že nám to prošlo jenom kvůli té střední obtížnosti. Těžko říct. Já se na vás každopádně budu těšit zase příště. Budu strašně rád, pokud mi zde zanecháte nějaký ten like nebo komentář. Určitě můžete psát do komentářů vaše postřehy, napsat mi, co všechno dělám špatně, protože mi jasný, že toho dělám špatně hodně. Já tu sérii předtáčím nějakým způsobem dopředu, takže v tuhle chvíli, když natáčím tohle, jak mi vyšel teprve druhý díl, takže já ty vaše komentáře jakoby čtu s dost velkým zpožděním, takže když mi teď něco napíšete, jak se to třeba projeví právě jako až za pár dílů. Dost možná, že než uvidíte tuhle úroveň, tak to už budu mít celý dotočený. Ale kdybych třeba chtěl hrát nějaký multiplayer nebo nějaký další, třeba pokračování těch strongholdů, oni jsou dost podobný a mám v plánu točit do budoucna strongholdy 2 a strongholdy legendy, tak určitě využiju vaše rady případně tam, takže klidně pište, co dělám špatně, budu rád, že to teda napíšte jako nějakou konstruktivní kritiku a ne jako nějaký nadávky nebo takhle. A no, to bude asi pro dnešek všechno. Můžete tady ještě zakliknout odběr, pokud nemáte a chcete sledovat má další videa. No a já se na vás budu těšit příště a do té doby ahoj.